vánoční koncert Evy Pilarové v Klatově. Neděle 4. prosince. Na koncertě zazní za klavírního doprovodu zejména vánoční melodie a koledy. V pořadu bude spolu účinkovat také klatovský pěvecký sbor Sněženky a Machři z Masarykovy základní školy. Vstupenky můžete zakoupit již nyní v předprodeji kulturního domu. Eva Pilarová v kulturním domě v Klatovech v neděli 4. prosince v 19 hodin.